Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. A skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. A bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Ej kuku, sedí voják na buku, vytlubuje na tlubku, na tlubku, na tu tlubku zakloucenou, plopanenku zamloucenou, zalmoucenou. A možná vám připadá, co to tady ten ražný šišla, ale ono to není náhoda, že mi to přišlo teď na mysl, když jsem se na vás ladil. No v každém případě je to úryvek z knížky Vyznání na dálku od Mariny Cvetájevové a i s tím šišláním. Jo? Ej kuku, sedí voják na boku, vytlubuje na tlubku, na tu tlubku zakloucenou, plopanenku zalmoucenou. Takže možná pro vás někdo bude vytlubovat na tlubku. Ježiši, ježiši, radši snad už ztratil důstojnost. No tak se na to podíváme.
Tak, co pak tady máme na skladě? Pro skopce. Tak, no, tak jak jsem na začátku hovořil o parašutistovi, tak to pro vás platí a ten seskok se týká právě citového života. Je tam skutečně odskok a ten odskok je, jako kdyby dva běžkaři takhle jeli vedle sebe, jako v nějakých dvou stopách, jo? A najednou ten jeden tam má kámen. Jakože musí udělat wow, jakože úplně wow, odbočí a zalítne někam do nějakého křoví a ten druhej jede dál a ani si toho nevšimne. To je jako trochu potutelný ode mě, že se takhle jako tomu směju, ale na druhou stranu je to velmi přesný. Velmi přesný v tom, jako co se bude dít ohledně partnerství nebo citových záležitostí. Spíš tak. Citových záležitostí. A protože citové záležitosti se netýkají jenom partnerství, ale i přátelství. Jo? Prostě s někým jste dlouho jeli takhle v té stopě a najednou tam budete mít kámen. Nebo ten druhý, kdo ví, to uvidíte. A je to přece jen obecný výklad. Ale já si tady na to ještě vezmu sebelené kartičky a uvidíme. Jejda, jejda, nánku, ale máme to tady všichni, jako tuhle tu kartičku, snad všechny znamení, jakože břink, jo, ten tón, břink. A taky, že všichni mají jít na koncert asi, protože už jsou všichni asi strhaný, unavený a potřebují se trošku rozptýlit a asi nějaká zábava. Takže tak, ale ano, ten břink k tomu rozdělení může dojít speciálně na cestě. Jo, že jak jsem hovořil o těch dvou souběžných cestách, takže vyrazíte si na pozdní dovolenou, jo, v říjnu, řeknete si tak, říjen, skvělý místo na návštěvu bude Madeira, tak pojedeme spolu na Madeiru, věčně kvetoucí ostrov a prostě pojedeme na motorkách a najednou břink a já jsem najednou v křevíčku a ten můj si jede takhle v klidu dál, ani nevidí, že jsem bourala. Myšleno obrazně, jo, nemusí to být doslova. Nechci tady někomu plánovat nehodu, ale jde tady o to, že se vlastně vaše cesty rozdělí, ale hlavně se to týká pracovní oblasti, jak je vidět. A nebo těch partnerství, která jsou citová a pracovní dohromady, jo? Že se to bude v jedné z těch oblastí muset uříznout. Buď spolu budete teda jako muž a žena, anebo spolu budete jako kolega a kolega. No, ale já tady vidím spíš to oddělení od té práce, jakože, hele, nedělá to dobře, když spolupracujeme, uděláme to jinak, musíme to prostě rozseknout. Mně chodí, že vám v tom může pomoct nějaká skupina, jo? Že si nechat jako ještě poradit od někoho, nebo nechat někoho k tomu vyjádřit. Možná, že něco je ve vzduchu, někdo o tom povídá, mluví něco a najednou vám tam přijde ten správný nápad. Tak takhle já to mám udělat. Já mám prostě udělat takhle tu hranici. Já tam vidím jako nějakou výpověď, jakože se něco rozváže, ale přesto tam zůstávají pak ty cesty jako spojený. Prostě jenom v jedný z těch oblastí to nebude dělat jako dobře. A osudově mi přijde, že partnersky to jako spojený má být, ale rozhodně ne pracovně. Takže tohle to může být, že chcete rozjet se svým partnerem firmu, jo? No, tak to není dobrý nápad. Možná jste už ji rozjeli a teď vám to skřípe. Bude to skřípat nadále, takže asi to nebude nejlepší varianta. A možná, že vás zaměstnal a pak jste se spolu dali dohromady. Teď bude asi čas prostě odejít z té firmy, ale zůstanete spolu. Pokud tam zůstanete, váš vztah bude do kytek a teď tu variantu můžete takhle rozprostřít jako do víc jako větviček. Jo, je to pořád stejný princip. No. A já se říkám, co ta návštěva mrtvých v tom? Návštěva mrtvých tady mně přijde, že jako něco po nich opakujete. Jo, že když si naladíte na ty svoje předky, tak zjistíte, že tak takhle to měla ta moje máma. Jo. Jo, tak díky za tu informaci. Nemusím to už žít. Pokorné mytí nohou je, tak jo, mami, vždycky jsem tě soudila jako za to, jak jsi to měla s tím tátou. No, tak
Pokorné mytí nohou. Tak se ti v duši teď omlouvám. Už ti rozumím. Už ti rozumím mnohem víc, než jsem tě kdy rozuměla. No jo. Cítím to docela jako silný a hluboký proces. Legální věci. Takže rozvázání pracovních smluv ke spokojenosti obou. A v celku rychle. Ale hraje tady mimochodem opravdu roli nějaká zahraniční cesta. Máme tady proto takhle krásně tři karty. Jo? Takže zejména ti, kteří prostě jedou někam do zahraničí, tak tam se něco prostě rozkřísne. Nebo ti, kteří žijou v zahraničí, tam se něco rozkřísne. No a u druhých to bude, jakože se to rozkřísne velmi rychle, ještě rychleji, než jste čekali. Že na to jenom pomyslíte a už se to bude dít. Já bych se nedivil, kdyby se to teď už dělo, když vy to posloucháte s předstihem. Jo, ono se to pak může táhnout. A teď pozor, kolik měsíců? 8 měsíců, máme to tady dvakrát, takže ono se to pak může táhnout. Může to být proces, samozřejmě. Jo, ale... Ještě si tady dovyložím. O bohatství jako o penízky nemám strach, jakože tam se vždycky nějak najdou, jakože když odejdete z práce, najdete jinou, získáte peníze, necítím tam nějaký propady, cítím tam utužení toho vztahu nakonec. Jo, že to bylo vlastně bezva, že se to takhle rozhodlo. Jo. Ta kartička z kartopádu pro vás. O, vypadly mi dvě, tak jedna pro vás a jedna pro toho druhýho. Jo? Je čas hořkosti, i ten je důležitý. No, to já tady cítím, no. Tu hořkost. Takový to stišení, takový to... Ta hořkost v tom duchu, jo, mami, já jsem ti předtím nerozuměl, ale teď už tě chápu. No, že v tom je díl hořkosti, jo, kterou jsem musel jako odžít. I ten je důležitý. A ten druhý, zkouška, trest, pícha, hamižnost. A tam mi to chodí, jakože to je zkouška toho partnerství nebo toho kamarádství. Je to trest taky, konec konců, v závislosti na tom, jak daleko se to nechali zajít. Hamižnost je asi ten hlavní důvod. Jako asi se tam chtělo nějak ušetřit nebo chytnout někoho pod krkem. Asi to nebude úplně... tak se rozejdeme. Asi to bude trošku jako ty jeden, co jsi o mě myslel celou dobu, že tady budu makat zadarmo. ale i přes tuhle tu výměnu názoru otevřenou, pomenování těch věcí, ten vztah jako lze jako zachránit. Jo? Za co bys byl ochotný bojovat? Za vztah přeci, za to, aby ta láska mohla pokračovat dál. Nedej se svést na cestí bludnými kameny. Ale ty kameny jsou úplně přesný, jak jsem říkal o těch, že jedete. Nedej se svést na cestí bludnými kameny a těžkými myšlenkami. Závoj nevěsty věští neštěstí v obchodních záležitostech. A co pak říkal Ražníš? A strach ze selhání. Takže jediné, co vás bude držet zpátky, je, že se to celý ještě víc pozere. Ale nebojte. Nebojte, vy to zvládnete. Přeci jenom od něčeho ty rohy máte, že? No a my se uvidíme. Až se uvidíme. Pa, pa, pa.